Boxerka Fabiana Bitici. Já vás tady vítám. A to si uvedete sama, nebo profesionální mistryně světa v mini muší váze. To je něco. Ale teda řeknu vám. Kolik to váží pro boha? To jsem ještě nevážila, to je pravda, ale je to docela těžký, no. Tohle to jste... Ne, pardon, promiňte. Chcete se odžička? Abych to, no, aspoň bych to jednou držel. No, no, no. Děkuju. Celý život to hraje, víte co? No jasně, já, no. Aspoň teď... Já jsem si nechal brejle vzát. Tak není to... Nádhera. Že jo? Nádhera. Blejská se to. Nechte mi to, Fabiano, že můžu, víte, chviličku, aby se s tím jenom pomazlit. Že jste to vy. No ne, no je to krásné. Je to nádhera. Tak to pomajeme. Říkal jsem, mistryně světa, profesionální. Máte krásnou přezdívku Andělská pěst, to vám dal kdo? Michal Hrdlička z Novy. Jo, a jak ho to napadlo? On byl s mnou na prvním zápase jako reportér, dělal jsem vlastně reportáži před zápasem, po zápase a pak říká, mám pro tebe překvapení, koukni se ve zprávách, to uvidíš. Tak jsem se koukala najednou přes dívka, takže... No ale tak mezi boxery to je celkem rozšířený, nemít přes dívky. Je, ale většinou boxer dostává přes dívku třeba časem, můj trenér dostal chirurga, protože lámal žebra. Váš trenér? Ano, ano. Takže já jsem třeba čekala, že taky budu mít nějakou kombinaci nebo oblíbenou techniku, podle který dostanu přes dívku, ale přišlo to už v prvním zápase a nějak se to chytlo, takže... Jako nejste zklamaná, že jste andělská pěst, že nejste třeba jako přeražený frňák nebo tak něco? Z začátku jsem si říkala, to je takový, já nevím, ale lidem se to líbilo, takže jsem to nechala. A už se mi to taky asi líbí. Už se vám to líbí. No ne, já myslím, že se to k vám krásně hodí. Říkaj to. Mimochodem, jak se k vám dostal box? Já jsem začala ve 4 letech s karatem. Pak já myslel s baletem. Těsně vedle. Těsně vedle. Mamka měla ty ambice, že budu baletka, ale ne, ne. To jste jí zamízla? Ukázala jsem si na cedulku s karatem a začala jsem tam. Pak v 11 kickbox, thai box a poslední rok profesionální box. A rodiče jsou spokojení? Teď už jo. Takhle dívají se, když bojujete? Už se koukají oba, no. Mamče dřív jako zakrývala pořád, ruce před obličejem měla, ale dneska už normálně kouká, fandí, drží talismánky. Jaký máte talismánky? Mám od karate malýho hrošička a mamka má svůj myšičku, takže to všechno mačká. Takže vy, když jdete na profesionální utkání bez chráničů, bez přilby. Bez přilby, tak moje mamka sedí v hledišti a mačká plišáčky. A vy máte hrošíka tam někde, pro vás ještě odložíte? Já mám takový malý hrošík a to má mamka u sebe, naštěstí. To má maminka. Všechno mačká. A pak někomu přirazíte nos? No. Ty Maďarce, že jo? Občas. To bylo oko Maďarce. V oko stejí akorát. To bylo jenom oko, nateklý nějaký, velký. Jakože monokl. No, měla taky podlitý, tak to rozhodčí zastavil, no. Radši, abyste ji nezabila. Asi jo. No to se nedivím, mamince, když tak na vás podívá, říká takovou krásnou mám dceru. Já mám od maminky jediný příkaz, když jdu do ringu, drž si ruce nahoře, nepouští a ti nezlámou nos. Takže no, to jsem jí musela slíbit a... A taky občas musíte udeřit, takže... Tak víte, jak mamce musíte slíbit všechno. Jo, takhle. Co vás na tom tak baví na boxu? Chápu, že to musí být adrenalin, ale... Je to adrenalin, vybiju se tam vlastně všechno negativní náladu, nechám třeba na tom pytli nebo v tělocvičně a zároveň vlastně tím posiluju celé tělo. Není to jenom o boxování, je to i o tom udělat fyzičku, dělat nějakou stravu, váhu, jste v dobrém kolektivu lidí, je tam prostě sranda, takže to mě na tom asi nejvíc baví. No. Je tam sranda, když teče krev? Strašná. To občas taky. A to kolik vy jste dvě, myslím, v České republice? Jsme dvě holky, no. A ty ostatní? Ty ostatní jsou amatérky nebo nejsou pod nějakou stájí, třeba zkusit to na vlastní pěstce prorazit v tom profiboxu. Vy dneska můžete být idolem nebo takovým vzorem pro spoustu začínajících holek boxerek. Kdo byl pro vás nebo jak? Já jakoby nějaký úplně vzory nemám. Já jsem třeba vždycky jako malá seděla u televize, sledovala Rockyho, nebo s taťkou jsme koukali na Eurosport, tam jsme sledovali třeba Petra Ersta a tady ty zápasníky, takže jsem vždycky tak jako zasněně na to koukala, říkala, je taťko, já bych to chtěla zkusit a táta mi vždycky říkala, až budeš velká, tak to zkusíš. A tatínek měl něco s boxem společného? Taťka vůbec, to je jenom divák, zkoušel asi někde měsíc u nich v Albánii boxovat, ale nic jakoby profesionálně ani na nějaký závodní úrovni to nedělal. Máte sourozence? Bráchu mám. Jo. Ten dělá a to asi to bylo samý. Těžký dětství, ne, když jste se naučila takhle boxovat?
No, nebylo, protože on tak nějak, on je o rok a tři čtvrtě vlastně mladší než já, ale rostl se mnou a vlastně kopíroval mě, takže já jsem šla na karate, on šel na karate, já na box, on šel na box, takže teď trošku povyrostl a už šikanuje on mě, no. On si odváží na mistryni světa? To já jsem pro něj malý odpad. Jak se to projevuje? Třeba... Jsi dneska projevíš s odpadkama ty? No, tak my se většinou z brachu dohodneme, ale spíš na tom tréninku. On se z mě dělá tak srandu, vždycky tak, pojď mistryně, natáhne si tu svoji dlouhou ruku a prostě mě nepustí k sobě, nenechá mě nic udělat a takhle se ze mě střílí, no. Vždycky, jo, ty seš ten profík, tak pojď. To je ale krutý bratr. A já to od něj beru. A on teda dělá taky profibox, jo? Taky. Kam to dotáh, když se takhle vyskakuje? U těch kluků. No, na to, že je mu vlastně 18 let, tak má 7 zápasů, 7 výher, 6 před limitem, což není vůbec špatný. A u těch kluků je to hodně horší, je tam třeba 1500 ve váze, nás je tam třeba jenom 150, takže máme větší šanci prorazit než ty kluci. No to jo, ale vy máte 2 zápasy a 2 vítězství, ne? Takže vlastně 100%. Já už jsem pokročila, už mám 7 zápasů, 7 vítězství. Prostě ale pořád říkám pravdu, prostě 100% úspěch. Pořád 100%, no. Nenajde se někdo, kdo by vás porazil zatím? Jakoby nešla jsem ještě úplně těm nejlepším, což jsou třeba v ženských váhách. Já jsem juniorská mistryně světa, takže to je do těch 23 let, takže tam se zatím jakoby nikdo nenašel, kdo by mě přemohl, ale v těch ženských si myslím, že tam v Mexiku jsou ještě úplně o několik levelů vejš boxerky. Jako Mexičanky jsou jedničky v boxu? Jsou úplně skvělý, když se na ně podíváte, ten styl, všechno oko. Země, kde je potřeba bojovat do přežití. Mimochodem, jak moc je důležitá krása v ženském boxu? Že jsem slyšel, že řada týmu, když si přibírá nějakou boxerku, takže to zohledňuje. V ženském boxu to je většina týmu, jak říkáte, na to kouká, protože je to kvůli tým mediálnímu rozruchu. Dobře se na to lákají fanoušci, hezká holka v ringu, každý na to chce koukat. No taky mě začal od té doby, co boxujete, no. Mě začal ten sport zajímat. Právě, že každý... Když si řeknete boxerka, tak každý si představí nějakého polochlapa, prostě svalnatýho podobně a říká si, no, tak na to není prostě na co koukat, je to hnusný. A když se pak kouknete, že vlastně dokážou boxovat i malý holky, nějaký takový roztomilý, tak si řeknete, no, je to docela zajímavý, dají to na gala večer, natáhnou se na to lidi, tím pádem vidí ty chlapský zápasy, řeknou si, jo, tak tyhle chlapy vypadaly taky dobře, tak se půjdu podívat příště a takhle se to už pak táhne. Takže my jsme takový jakoby tahák pro ty lidi, no. No, dokud s vámi člověk není v ringu, že? Pak to asi je něco jiného. Jsou nějaká pravidla? Jako třeba, co se týče, jako máte dlouhé vlasy, že musí být stažený do drdolu nebo něco? Musíme mít stažený vlasy, tak aby nám nepřekáželi, nezranili zároveň soupeřku. To jsem se chtěl, ona mě umlátila copem nebo takhle to? Jako stane se to občas, když má soupeřka. I já, když mám krokodýl, takže se třeba vlastním krokodýlem trefím do oka nebo něco, ale to už je vlastně můj problém, no. Jo, takhle, tak si můžete umlátit sama sebe. No, kolikrát se sama umlátím, no. Říkáte, že jste dvě. Pozorujete nějaký vzrůst mezi boxerkama? Já to třeba pozoruju jenom u nás na tréninku. Když se podívám na děcka, co chodí před náma trénovat, tak tam chodilo dřív 5-6 kluků. A dneska, když se podívám, tak tam chodí třeba 15 holek, 5 kluků. Takže prostě od té doby, co holky viděli, že je ten sport, že se tam dá nějak prorazit, můžete být v televizi, jsou dvě boxerky, chodí k nám do tělocvičny, tak začaly víc a víc chodit a baví je to. A není to jenom o tom, že se tam pomlátí, ale prostě naberou tam fyzičku, něco dělají. Baví se tam a pak ještě můžu k tomu říkat, že jsou drsný holky. Co na to říkají kluci? Myslím tím, jako když třeba s někým chcete chodit, že jo? A on ví, že jste mistryně světa boxu. Já myslím, že když se na mě podíváte 160 cm, 48 kg, že se asi bát nebudete, no. No jo, ale pak si vás vygoogluju, že jo? Já myslím, že tam ten respekt stejně nějak tak nebude. Jsem taková normální holka. Že by k vám nebyl respekt? Jako setkala jsem se už s názorama, jako box, ty se tam mlátíš, já se na to koukat nebudu, nedělej to a podobně. Tak to jsem říkala, tak pápa, s tebou nemůžu bejt. Jo, takže váš přítel musí milovat box? Ne milovat, ale aby prostě... Respektovat. Respektovat, no. To, že tam stojím v tom ringu a holce tam poperu. Jo, jo, a musí respektovat i to, že občas třeba se nechráníte tak dobře a přijete domů. Občas jako nějaký monokl, něco. Stane se to. On nás potom ošetře, říká, miláčku, to nevadí, příští rozvěžu buty. Tak, tak. No to je krásný. Harmonie. Krásná. Harmonie. Hledají se takhle tolerantní muži snadno? Vůbec se nehledají snadno. Že ne? Ne. Musím říct, že ne. Je to práce. Je to práce. Možná větší než to boxování ještě. Takže je těžší najít partnera, který to bude tolerovat? Tak mezi boxery, ne? A zase být doma pomlácený v oba, to je taky blbý. Právě, kdo se o vás bude starat, že jo? No právě, někdo vám musí překládat ten led.
Mezi boxerama, jako dal by se tam asi hledat, ale tam se to tluče dohromady, no. Tam jeden chce být lepší, pak ten druhý je lepší, ten mu to závidí a ten má víc zápasů a furt jsou tam nějaký neschody. A zkusila jsem si to a musím říct, že to takhle asi nefunguje moc dohromady. No navíc ono se říká o boxerech, což neplatí o boxerkách, že nejsou nejchytřejší, že jo? No to já se asi musím zastat. Já jsem říkal o boxerech. No. Ale já si musím zeptat i těch boxerů. Ono to tak vždycky úplně není. Ono právě v tom ringu musíte tolikrát změnit taktiku, přečíst soupeře. Lidi si to takhle neumí představit. Oni vidí jenom dva lidi, to se mlátí dohromady. Ale vy vlastně třeba během těch 10 kol 4x změníte kompletně taktiku, kterou vám trenér v té minutě v tom rohu se vám snaží prostě nějak tak říct. A musíte nad tím přemýšlet a pracovat. Je to vlastně, jak říká trenér, vlastně sport pro chytrý lidi. Není to pro úplný blbce. Blbec prostě neumí boxovat, ten tam jenom bez hlavy vlítne a stejně si na něco nalítne. Proto to dělají manažeři, že jo, dneska si tomu věnujeme. Přesně tak. To není sport pro každého. Dostatně i vy studujete vysokou studu, školu? Studu. Co studujete? Studuju ergoterapii u nás na fakultě v Ústí nad Labem. Ergoterapii? Takže to se bude hodit asi pro... Jednou do budoucna snad, jo. Mimochodem, dá se tím ženským boxem uživit dneska? Když jste pod stáji nějakou dobrou, která se o vás stará, dá se tím uživit. Pokud jdete na vlastní pěst, je to trošku horší, no, když nemáte manažera a nikoho, kdo stojí za váma. Jak často se máte nějaké utkání? Já jsem vlastně za ten minulý rok měla 7 utkání. Teď, jak už jsou to titulové zápasy, tak by to měly být třeba 4 utkání do roka. Mimochodem, já jsem koukal, že většina boxerů je strašně potetovaných. Tak jestli na to dámy potrpí? No asi ne úplně všechny, já teda tetování mám, ale třeba moje kolegyně vůbec nemá, říká, že ani nechce, takže to je nějaký zvyk boxerů. Takže tam nebudete mít nějaký ty tygry, abyste vystrašili soupeře? Ne, to určitě ne. A mimochodem, my to máte jako muži, vždycky se proti sobě postaví a teď na sebe pouští tu hrůzu a zabiju tě. Taky máme ty face to face, jenže já se většinou tak jako koukám na tu soupeřku a culíme se na sebe. A... jako ještě jsem nepotkala nějakou, která by se na mě koukala jako zabiju tě, nebo to. Řekla, že mezi náma holkama je to takový mírnější. Když koukám pak v televizi na ty ženský zápasy na vážení, tak si říkám kolikrát, že je to horší než ty chlapi, že jsou takový zvířata. Ty holky? Ty holky, no. V jakém slova smyslu si žena? No, že na sebe koukají, děti malem po sobě nevyskočej, kolikrát jedna praští druhou už na tom vážení před zápasem. Se tam, už takhle se vyřazujete? No, už takhle, no, že se tam strhne bitka. Já jsem to teda nezažila, jak říkám, my se zatím na sebe culíme, asi jsme ještě v začátcích, tak... Jo, takhle. Ale myslíte, že potom to půjde dál? Já doufám, že ne. Já jsem takový pohodový člověk, takže já se snažím nějakou tu přátelskou atmosféru a po práci můžeme v ringu. Já bych řekla, že k tomu vážení to nepatří prostě. Mimochodem, jak to berou boxeři, muži, ženy v ringu? No, řekla bych, že čím dál tím líp, že dřív to bylo haha, holka, pojď, zaspárujeme si nějaká sranda a že teď už mají docela i respekt a berou nás tak jako mezi sebe úplně v pohodě. A jak to bere společnost? Jakým se stýkáte názorem? Jako teď už je to tak 50-50, že polovina říká jo, polovina ne. Když jsem začínala s tím boxem, tak to bylo vlastně většina říkala ne, proč tam chodíš, co tam děláš, máš hezký obličej, běž dělat modeling a podobně, ale já si myslím, že... To vás nenapadlo? Na to nemám vejšku. No tak fotomodeling. Mě by to asi ani nebavilo. Jako já jsem si pár focení vyzkoušela, když teď chodíme fotit něco do časopisu nebo podobně a musím říct, že je to strašná dřina. Že jak někdo může říct, že modelka se jenom fotí a odejde, to je příšerný. Já jsem z toho byla úplně vyřízená. Jsem vždycky přijela domů a odpadla jsem, jak jsem byla unavená z toho. Zlatý boxování, no. Že někde se nakrucovat celý den, to fakt ne. Mimochodem, na kolik vy jedete kol v ženském boxu? Teďkon už na 10. Já ty titulový zápasy. Jinak to je od 4 kol do těch 10 se jezdí. To je docela na fyzičku. To už je na fyzičku. Nebo ji teda musíte když tak dát KO dřív, že jo, pokud se nějak dřív domů. To vám nikdo nezaručí, že jo, takže musíte tam s tou fyzičkou prostě přijít. Mimochodem, ta mini muší váha je co? Já znám muší. Mini muší je do 47,6 kg. Muší je do 48,998. To musíte mít dost přesný váhy, ne? Jsou to dost přesný váhy, no, potom u těch titulových zápasů se na to hodně dbá. No a vy budete přibírat, abyste se posunula ve váhách, aby už jste nebyla minimuška? Já rozhodně ne. Já dokud budu moc hubnout, tak budu v té minimušce. Kolik máte do té hranice vám zbývá? Mně cyklon zbývá ještě nějaký 2 kila. No tak. Do toho zápasu, to už by tak mohlo tak nějak klesnout. To jsou profesionální rukavice? To jsou ty mistrovské? To jsou mistrovský, no. Pozor, smrdí. ne, fakt ne. Teď jste se projevila jako pravá dáma. Já vím, já jsem to radši řekla, dřív mě si čuchnete, ale stejně jste si čuchnul. Mimochodem, ale vy na sebe dbáte, ne? Nebo musíte mít...
Dáš se tomu vůbec lakovat nehty? Nebo mít v tom nalakované nehty? Jde to, ale loupe se to. Předpokládám, že se malujete jenom, jenom někde venku a jenom občas. Nejde. Na zápas rozhodně ne. To... No já že byste přišla hezká do toho ringu, že bychom se pokochali. No jo, to přijdete hezká, ale odcházíte jako obluda, takže... Jakože se vám to roztejká potem, nebo no, že dostanete? To jsem si vyzkoušela na tréninku, když jsem se jednou neodmalovala a pak jsem měla řasenku tady takhle na bradě a není to dobrý, není to hezký pohled. A mimochodem, vy používáte vazelínu, ne? Vazelínu právě taky, takže... To nebude Dermakolu, ne? Asi. Ne. To se používá přesně na co? Tam, že si nějak dáváte na tvář? Vazelínu na obličeji, aby vlastně soupeřovi potom obličeji sklouzly rukavice a hnedka se vám třeba neroztrhlo obočí nebo něco, tak to trenér vždycky promaže vazelínou tu kůži už třeba 2 hodiny před zápasem, aby zvláčněla. A pak se to ještě maže těsně, než jdete do ringu a mezi kolama. Takže jste celá od vazelíny? Celá od vazelíny, celá zapatlaná, no. No to je krásný sport. Nádherný. Co vás čeká v nejbližší době za velká utkání? Teď jo? Mě čeká Tanzánie, no. S největší pravděpodobností. Tanzánie. No a tam je nějaká jako dobrá? No, co jsem koukala na videa, taková splašená opička všude lítá po ringu, máchá rukama. Nechci jako nějak urážet, ale ne, no tomu... takovej ten, když se na to zadívám, tak je takový opičí styl, no, že tam tak poletuje, pobíhá. Bude to zajímavý. No tak nějak chytit a... Já jsem takový statický boxer, že se zavolím do toho dvojáku právě, abych nedošla k tomu zranění a lezu postupně za tu soupeřkou. Takže jestli budu muset třeba utíkat po ringu, tak na to se moc teda netěším, no. Děkuji, že by to bylo hra na honěnou. Občas to bývá i hra na honěnou, no. A to z toho oni mohou takhle utíkat? Můžou, no, nikdo jim to nezakáže. Z provazu neutečou, takže když utíkají po ringu, já si musím prostě zastavit, no. Jo, takže to musíte uběhat někdy? Někdy je to takový maraton v tom ringu, no, že běháte za soupeřkou, prostě snažíte se nějak zastavit, chytit jí v rohu, co nejdýlí tam udržet. Ale když jsem koukala, oni jsou ty černošky takový houževnatý a poskakují všude, takže si myslím, že ta bude mít asi fyzičku na těch 10 kol, no. Mm-hmm. Ještě tam je nějaká taková soupeřka? Já nevím, vždycky manažer někde vytáhne soupeřku, já jsem ji tam třeba ani neviděla a najednou zjistím, že tam vůbec byla, takže to je takový překvapení pro mě, koho vytáhnou, koho najdou, kdo se přihlásí. A tak vy to studujete, ne? Na YouTube to studuju, to, no, studujete. Opička, snažím to, se ne? najít. Někdy je to nedohledatelný, někdy studuju. Jako jak říkám, tam ty Mexičanky jsou výborný, potom Japonky jsem koukala, je tam třeba jedna, co drží asi 8 pásů z těch 8 federací. Takže to bude taky jednou asi do budoucna. Je taková malinká, ale na všech fotkách ověšená takhle 4 pásy na jedné ruce, 4 na druhé, jak královna. To mě tam taky asi jednou čeká. Jestli ona u toho necpne nějaký kung fu nebo něco takového, že je tak dobrá. Kdo ví, to zjistíte pak v ringu, no. No takže máme jenom Mexiko, Tanzánii, no tak to zvládnete, ne? Fabiana Bitiči! Boop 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 bo